inscenaci, že nádherné motorky pro babi. A nejvíc mě dostalo. Motorky pro babi. Jo, jakože dělu všechno dělá, ne? Ale nejvíc mě dostalo, jedeme si z Vranova, já s babou, já mám 12 Streeta Bandita, krásnou velkou mašinu, motor venku, všechno nádherná. A jedeme přes tohle přero prostě Opava nebo něco takového a semafory po cestě. A pičo, a teraz z boku vyjeli z benzínky. Hej, představ si úplně nádhernou mašinu, prostě jako R1, odplastovaná, z Jícka streetové, vyfuktá, blask karbonový nádhera a buchta na tom ty vole, ale hej, úplně, jak jsou ty kožené věci, ty sportovní. Jezdole, pojď! A úplně ty vole to, a ten silby a poza tím, a taky copek ty vole, až pocať blondětý ty vole. Dobré. Já jsem měl babu za sebou, já říkám, pičo, tak dělo! A teraz kurva na těch semaforách a pičo zelená a ona první semafor. Na zadní pičo překuřila k druhému, chvála bohu, jí stoupila ještě než jsem byl. A říkám, pičo, tak teraz to a pičo, zelená a oba na zadní jsme. A Daša, co děláš, vole? Jdeme bezpečně celou dobu a ty to teď tady, vole.